Takhle vypadá hlavice ke kompresoru od firmy Parktool, má kód INF1 a je to výrobek určený pro profesionální mechaniky pro každodenní používání v cyklistických servisech. Manometr má rozsah do 16 barů, což odpovídá 220 PSI. Hlavice je zakončená otočnou koncovkou, kde jeden výstup je na motoventilky, takzvané Schroeder, a druhý na galuskové ventilky Presta. Ke kompresoru se připojuje hlavice pomocí univerzálního adaptéru, kdy na hadici potom bývá takováto rychlospojka, takže propojení je velice rychlé a jednoduché. Na hlavici je páka, kterou pouštíme vzduch do pneumatik, a je zde také tlačítko, kterým můžeme tlak v pneumatice snižovat. Při huštění akorát natočíme koncovku správným otvorem a přimáčkneme ji na ventilek. Na manometru se nám potom ukáže aktuální tlak v pneumatice, který můžeme zvýšit smáčknutím páky. Jaký je skutečně tlak v pneumatice, zjistíme, až když páku uvolníme. V případě, že chceme tlak snížit, smáčkneme tlačítko a vzduch odpouštíme. V případě použití druhé koncovky pro galuskové ventilky je ten postup stejný.